Kterou vedu druhou řečnici dnešního programu, což je Josefína Formanová, naše doktorantka, a ta bude mít přednášku na téma Komu se smějeme naposled, Hegelovo poučení o bezvýznamnosti z komedie. Prosím. A nebudu to zdržovat. Na úvod tady tohohle pokusu něco říct, mám takovou malou rozcvičku Liebertovskou. Nejprve Karl Rosenkranz, poslední vypadač Hegla, prohlásil, že Denis Diderot je, cituji, filozof, v němž se sváří všechny kontradikce doby. Konec citace. Sám Diderot podobně v závěru epistolárního románu Tiška, podobně jak se taky prokazuje mimo jiné případy, když doporučuje spisovatelům následující cvičení, které vidíte před sebou, cituji, pan Diderot trávil dopoledne psaním dobře stylizovaných, promyšlených, patetických a romaneskních dopisů a odpoledne je kazil tím, že škrtal na radu své ženy a svých spojenců v úzkočnosti všechno, co v nich bylo pozoruhodného, neobyčejného, neodpovídajícího úplně prostoduchosti a naprosté pravděpodobnosti. A tak, kdyby někdo na ulici našel první dopisy, musel by říci, je to krásné, velmi krásné. A kdyby našel ty druhé, řekl by, je to velmi pravdivé. Které jsou teda ty dobré? Ty, které by snad vzbudily obdiv, nebo ty, které by byly určitě pokládány za pravdivé? Tak to je otázka na úvod. Já si nicméně věnovat nebo odkazovat se k jinému Diderotovu dílu, k Ramonu Synovci, který k satirickému dialogu, který vyšel v překladu Goethově v květnu roku 1805 a neuplynul ani rok a Hegel se tehdy pustil do práce na druhé polovině fenomenologie ducha, níž Diderotův Ramon sehrál podobně zásadní roli jako Sofoklova Antigona, vlastně v Chudý úduch, jak bylo řečeno, se tyhle literární postavy jsou jako předvedeny jako určité stavy vývoje ducha, a když se morální vědomí emancipuje od morální substance a nově se poznává jako subjekt společnosti a zákona, který stojí proti ní. My máme ve fenomenologii tři přímé citace z Goethova překladu Ramova Synovce a jedna z nich, ta naše, je vlastně součástí nějaké té rozsáhlejší pasáže, kde Hegel využívá dynamiku právě mezi Diderotovými postavami já na jedné straně postavy filozofa a postavy, které říká on, a tu já teda nějak budu možná až drze občas identifikovat s naším lokajem, tedy postava Ramova Synovce. A v centru Hegelova zájmu zdá se mi je opravdu spíše Ramo, nikoli v to jednoduché já, které mám vzdělání a majetek, ale tento nemajetný, excentrický Ramo, který se živí jako příležitostný učitel klavíru, přestože odmítl zároveň vzdělání a je vlastně v majetkové i sociální opozici, bychom dneska řekli, vůči filozofovi. A pro Hegla představuje prototyp moderního vnitřně protikladného a zvráceného sebevědomí, v němž se duch vyvinul nebo může vyvinout z tragického héroa té klasické předmoderní doby samostatný subjekt poznesený nad svou bezvýznamnost. A to je slovo, o které se budu opírat, ačkoliv nemá takový prostor, nebo není to tak frekventované slovo, jako jsou jiná slova, ale k tomu se dostanu. Takže z téhle bezvýznamnosti
budu pár minut v pěti kruzích a nebojte si jenom šestý slider, jsou tam vlastně jenom obrázky. Se budu nejprve ptát, kdo je tedy moderní, kdo je moderní, respektive kdo je moderní hrdina a co představuje na cestě jednotlivého ducha a ducha dějného a jak moderní, pak se pokusím moderní subjektivitu vztáhnout tedy k lokajskému vědomí, které prochází významným obratem a vlastní bezvýznamností a díky ní se stává komický. A pokusím se naznačit, v čem je to komické sebeznicotnění ošidné, proč se vyvarovat pokrytectví, v čem je ironie nedostatečná a jak se vyhnout falešnému vítězství. A v závěru shrnu, proč je ta postava komického herectví, které se lokají neštítí, inspirativní pro jednotlivce a komedie pro moderní společnost. Takže kdo je moderní? Určitě to nevystihnu, ale moderní subjektivita se podle Hegla rodí z rozporu s objektivitou, která již není tedy zákonem, nebere na sebe vlastně osud, nebo nebere zase na sebe osud obce, ale naopak stojí nějakým způsobem proti právnímu a hodnotovému systému, na němž se zároveň tedy má podílet, to bude jistý obrat, ale stojí taky sama proti sobě. A je to tedy subjekt, který už nečelí božským silám, ale vlastní situovanosti především ve společnosti a také určité návodě a tedy sobě samém. A když se potom na to podíváme, tak prostě někdo, kdo se prohlašuje za hrdinu, už je v této době podezřelý minimálně, končí jako darebák, někdy je dokonce jako oslavovaný darebák. A kdo si na hrdinu nehraje, naopak se poznáší nad určitou svou rozporuplnost svých činů a svých slov, má tento komický potenciál, který chci sledovat. A také kromě fenomenologie v berlínských přednáškách o estetice je tahle komičnost moderního subjektu nějakým prostředkem sebevědomí na cestě ke svobodě a, jak bylo řečeno, absolutní duchovnosti. Ale pro úspěch tedy tohoto podniku je tady opravdu ta paradoxní podmínka, že aby se člověk stal svobodným, musí se nejprve stát bezvýznamným. A to je něco, to je snadné, když je člověk skutečně ničím, je teda po té objektivní stránce před Bohem, před státem, před rodinou, a ta těžší část je potom, když má znicotnit sám sebe, když to znicotnění jako bere do svých rukou. A tady přichází na scénu Lokaj, jehož předobrazem je v mnoha ohledech Diderotův Rameau a jeho vyznačuje se myšlením protikladů, které ve svojí zmatenosti Rameau v Diderotovi předvádí, zejména v té zmatenosti toho svého projevu, míchá do něj různé herecké etídy a tak dále. A představuje určitou vnitřní kontradikci, která má pak v rámci fenomenologie pro Hegla nejprve podobu toho pokryteckého odsudku pána, toho, že na jednu stranu teda Lokaj se lichocuje pánovi přízní a na druhou stranu ho zase takzvaně za zády kritizuje. A tohleto Lokajovo pobouření nad křivou autoritou, který pán stělesňuje, to má dva momenty. Lokaj se teda na jednu stranu skutečně uchyluje k tomu absolutnímu soudu, jednotlivé projevy pánova chování, už zde bylo řečeno ta rozeslaná postel, spotky, hojné pití, kouření a já nevím, co všechno. Tohle to všechno redukuje na nějaký celkový obraz, který lze pak tím snáze odsoudit pána jednou pro vždy.
Zároveň ale, a to je ten obrat, se, o kterém jsem mluvila, to lukajské vědomí jako je schopno něčeho zásadního, totiž rozporuplnost jednání a chování, kterou nachází u pána, možná jako spatřit samo u sebe. A tahle ta vnitřní kontradikce se pro ní stává směšnou. Nemá v sobě, nenachází v sobě žádnou pevnost a chápe, že úspěch, protože sám je jako nevládne sám sebou v tom objektivním smyslu, tak dobře chápe, že podléhá do velké míry určité náhody a že dobré úmysly nemývají vždycky dobré konce, stejně jako ty špatné a tak dále. A tak má samozřejmě sám konec konců nebo špatný úmysl a tohle to všechno si začíná uvědomovat. Na rozdíl od toho tragického hrdiny klasické doby, který by nejspíš padl pod tíhou poznání, že jeho já postrádá hodnotovou jednoduchost, Lokajovi žádný osud na bedrech neleží, z hlediska společnosti je docela bezvýznamný. Hegel ale taky ví, že Lokaj své bezvýznamnosti zatím nerozumí, je to složitý proces, dosud nepřevzal zodpovědnost za své jednání ani za své myšlení. A proto je třeba věnovat pozornost taky tomu, jakým způsobem se teda bere nebo nebere vážně. Tváří v tvář vlastní úzkočnosti a lstivosti, která je tady v konfliktu schování, už Lokaj ubezpečuje pána o své jednoduché povaze a věrnosti, tak tady má skutečně velké příležitost se zcela opustit. Pro komediálního herce by to byl okamžik, kdy podle Hegla zahazuje masku a odhaluje široký úsměv a svou ošklivou tvář, prostě svůj spocenou tvář jako obyčejného člověka. A tohle všechno se mi zdá, že už že je předvedeno v následující scéně z Rambova Synovce, kde teda ten náš Lokaj, postava, kterou teda Didierot říká, on už jako ví, o co se jedná. Už o té bezvýznamnosti ví, ještě úplně neví, že je zároveň potřeba se usmířit. Tak a to je ta krátká pasáž, která je v zásadě ilustrativní. On říká, nevím, jakou tajnost bych před vámi mohl mít po tom, co jsem vám právě odhalil. Nejste na pochybách, co soudím o vaší povaze? Nikterak. Jsem pro vás bytost velmi hnusná. Hodně opovržení a někdy jenže zřídka si takový připadám sám sobě. Častěji, než se za své necnosti kárám, si k ním blahu přeji. Vy jste ve svém opovržení stálejší, ve všem oceňujete jednotnost charakteru. Tak já nevím, nakolik ví Rambo, ale zdá se, že tuší minimálně o pánovu odsudku a nějakým způsobem tady klade jako na stůl tenhle svůj rozpor, jehož si má být vědom a nad níž si má povznést. Co dělá komik? Komik se, a v tom je inspirativní, nebojí zvrácenosti. Díky tomu je podle Hegla subjekt, v němž se může projevit jako pravdivá krása i ošklivost, respektive v němž se pravda může projevit jako krásná i jako krása i ošklivost, anebo jiné protiklady. Netřídí teda už svět podle jednostrannosti abstraktních kategorií, tím umožňuje dialektický pohyb myšlení jako základ dalšího vývoje. On se trvává u těch soudů. Co s Lokajovou kariérou komika? Diderotův Rambo nezřídka prokládá své promluvy, kterých je mnohem víc než těch filozofových, což je samo o sobě zajímavé, prokládá komickými, dramatickými nebo hudebními etídami.
A otázka je, proč se k tomu herectví uchyluje? Proč je teda pro Hegla komedie vrcholem dějin umění a dějin jako takových podstatném smyslu, ne jako, jako skutečně jako žánr? A v estetice komentuje Hegel komediální herectví jako umění, v němž herec jako individuum stělesňuje subjektivní niternost a partikulárnost. Je to teda individuum, které herec není už jako maskou, není to figura, je to, je to prostě herec, který vkládá do té role, on, on jako zba, vlastně hovoří tím za básníka, ale není to jenom hlas básníka, už co slyšíme u toho moderního komika. Komedie už není žádné obětí za obec či vyšší princip, jako tomu bylo v případě tragédie. Hrdina je konkrétní subjekt, který sleduje vlastní úmysly a nově za ně ručí. Mimo jiné to znamená, že je připraven selhávat. Za své prohřešky nepiká, jako tragický hrdina smrtí. Ale posměchem, výsměchem sobě samém, což je ten podstatný rozdíl. Prostě tady to komedii jako něco začíná. Je tam jako výrazný návrh na nějaký nový začátek. Takže komik nebo lokaj takto odvrhnut sebou se proměňuje, má jistotu v sobě samotné. A řekli bychom možná, že tedy cílem komického hrdiny je vlastně stát se tím, kým není. A který může za katarzi nabídnout těm, kteří si povšimli tohoto úkroku komika či lokaj bez významu. Může nabídnout jim nějaké tohle obdobné cvičení. A moment společného veselí, když komedie končí, komentuje Niklas Hebbing, badatel, který vydal disertaci nebo publikaci o komičním Hegelově díle, má hezkou větu, která se k tomu váže, která asi je tady. Cituji, v tomto ohledu chor a diváky již nelze odlišit od hrdinsky nezištného a odvážného nebojácného hrdiny, protože všichni radostně osvobození se připojují k sebevědomému smíchu sebevědomě jednající subjektivity. Jenže jak to nepřehnat? Jak to nepřehnat s bezvýznamností? Krátce tedy k tomu, komický subjekt, jak bylo řečeno, prochází zvratem, uvědomuje si protikladnost svých činů a tak dále, ale také už si selhává jako vědomí. To je podstatné. Tragický hrdina selhává absolutně a komický hrdina naopak může udělat jako vlastně tuto chybu. On může selhat absolutně, ale pouze jakoby sám před sebou. Bezvýznamností, k níž komické já dospívá, se tedy nemyslí ani bezmyslná sebedevalvace, ani kategorické odmítnutí odpovědnosti za vlastní činy. Poraženství je falešná bezvýznamnost, podobně jako je přehlížení vlastního selhání, falešné vítězství. To takzvané dobré selhání se teda nevyznačuje ani ironickým, ani záhořkým smíchem, ale smíchem člověka, který si je vědom absurdity své existence, určité nicotnosti, která ale u sebe nekončí. A té ironii se ještě vrátím. Každopádně spíš k závěru, Hegel teda baví, že svobodné komické subjektivum nemá před očima povinnost, ale jako tragický hrdina a může proto rychle podlehnout libovůli nebo povýšit ten svůj soud nad ostatní. V rámci společenství
taková morálka, která mu přestává sloužit, ho naopak začíná rozvracet a vlastně má sklony k něčemu, co bychom mohli nazvat extrémní myšlení, ačkoliv zdá se mi, myšlení je jako pohybem extrému, od extrému k extrému. Otázka je to, co teda to myšlení, jako rozumné myšlení, teda Hegelovo, vlastně čím je zvláštní a čím je jako pohybem, který extrémně nějakým způsobem ohlazuje. A to mě už se dostávám k závěru, což by snad mělo být ideální časově. Co s tím? Tak komedie má svůj vrchol v okamžiku, kdy se jednotlivý subjekt stane světodějím, kdy proti stávající námořní postaví slovy Niklase Hebinga nevratnou mravnost, která neustále prověřuje ve styku s druhými a v druhých teprve získává svou jistotu. Komedie tedy ohlašuje radostný začátek, nikoliv truchlivý konec, aniž by tento truchlivý konec nebrala v potaz, nebo ho vlastně nepojímala do sebe. A komično má moc spojovat, nevím teď kdo, našel jsem u toho několik autorů, ale slavný citát říká, že tragédie končí smrtí, komedie končí svatbou. Tak něco v tomhle duchu komedie spojuje, že svatba to není spojení dvou lidí, jako svatba to je, že ve všech velkých románech svatba to je prostě příležitost, že se všechny postavy sejdou na jednom místě a řeší se konflikty, tak v tom je to, myslím, hezký příměr. A je to vlastně příležitost, komedie je příležitostí pro vznik té kolektivní individuality, změněné, tedy která je jakýmsi soustavem společenství a individuality, kde se nabývá společné jistoty mimo jiné tím úkrokem bezvýznamnosti. Poslední věta, kterou přečtu od Niklase Hebinga, je krásná, to tedy uzavřu. Hebing říká, v komedii zahyne celý svět, svět, který se duchovně přežil. Vysoko nad tímto pádem se však znáší komický subjekt, který jako jediný z dílené hry vychází jako vítěz. Vtip je tedy v tom, řekl by Hegel, udržet se ve vlastním zákonu. Rozumět bezvýznamnosti, kterou zákon odhaluje, neznamená konečné sebeznicotní, konečné, ale pochopení společensko-historického pohybu, jehož jsem součástí a v němž nalézám a usiluji o vzájemné porozumění. Samozřejmě to odpuštění je tady úplně vynechán, protože ten můj pohled byl skutečně jako velmi zúžený. Děkuji moc. Mikrofon nebo křičet, nebo úplně reálně křičet do mikrofonu. Jako dialektickou syntézou. Mohla se za 4 minuty navíc. No, tak já vlastně můžeme hovořit, jo. Ne, já jsem jenom, jako ne, Čáškova, to zpítám, jenom, jestli, že jste spojil toho Rambova vyloženě s tím Lokajem, to je zajímavý, jakoby, a je to nějaký, jako, než by to, protože on se spojuje, podle mě se spojuje s něčím mnohem dřív, nebo tam je sám, že on tam vystupuje jako postava přímo, ten zase tam je zmíněn, ale že, a to je zajímavý, jako. No, zajímavý, tak asi to není úplně dobrý, když to tak sečím, ale mně se, tak jo, on se tam bude víckrát, už jako v předchozím oddíle, myslím, a pak tady se vrací, jo, protože tam ta slavná citace s tou modlou, jak do ní dostačila, ona padá a tak dále.
já jsem asi příliš fandila Lukajovi v tom, že on je jako tým, který jako startuje tenhle ten zvrat toho moderního subjektu. A když jsem četla Ramola, samozřejmě jsem naprosto neznala z videu, ale tak se mi zdálo, že občas ty interpretace jsou vlastně něčem jako dvojznačné. Goethe by vyloženě fandil filozofovi, jsou tací, kteří by fandili Ramolovi, a vlastně ta výzva, kterou Ramol pokládá, nebo ta otázka, kterou Ramol pokládá v závěru toho dialogu, kdo se smije naposled, jako je, vybízí jako podle mě k tomu zkoumat, jak to teda vlastně doma teda jako navrh. V určitém smyslu má navrh filozof, v určitém smyslu má navrh Ramol, a vlastně tahle ta pro mě stále dostatečná nejednoznačnost mě přivedla k tomu jako promyslet toho Lokaje tímhle tím způsobem. Aniž bych tím chtěla říct, jo, jak jsem říkala na začátku, že ta identifikace je jako zřejmá, ale nevím. Já to nevím, já to je opravdu nejsem takový právě. Jenom poznámku, tam ještě jedna věc právě mluvila pro to, co říkáte, že na konci toho textu ty dvě postavy splývají. Ze začátku je to opravdu kontrast, filozof, který má určitý věk, společenský postavení, a na toho Ramola se opravdu dělá jako parazita a totálně jí pohrdá. Ale oni to se dlouho baví, že jo, a ten Ramo jako imituje pantomimicky to, co říká ten filozof, a se to několikrát převrátí. Jo, a vlastně na konci toho textu není jasný, jestli je to totéž já, nebo dvě stránky, to je to jako taková zvláštní. Takže jak jste říkala o tom, že na konci té komedie jako splynul to společenství, tak tady taky je. To možný, já ten nevím, jako já přenášám takový interpretační jako velký, jako k tomu, jako teda že já to nemám, my se na to můžeme říct do Tolky Matěčkovi, že vám se říct jako řízení na ty věci a že si to napíšeme a to zjistíme a všechno pošla dneška. Já nevím, asi třeba to bylo moc divoký, tak aspoň vám to bylo trochu srozumitelné, ale jestli máte ještě dotaz. Já jsem možná zeptat, jak jste mluvila o tom, jak jsi znicotným nebo nepřehnal. Tak když jste na to odpověděl, musím tak, že se zase dobrozil, protože jak jsem se to mluvila zpustovat, jak u nima ta odpověď, pokud tam tady byla. Děkuju, no, jako bylo to takový hodně jako zkrácení, já jsem úplně nebyla, ale já jsem to, jako původně se chtěla soustředit na ten rozdíl komedie a ironie třeba, který je zajímavý v tom, že ironie jako, a neznám to vůbec dopodrobně, ale to, co mě přijde důležité, je, že ironik se směje tomu, co je vážné. Zatímco jako komik, tím, že se vzdává té vážnosti, teprve jí jako v sobě tím, že se jí vzdá jako znovu, teprve jako v sobě nachází, tak ten ironik prostě jako v tomhle není, on tak jako neudělá ten úkrok od sebe úplně, jako on vlastně směřuje ten smích jako někam, jako skoro bych řekla jako takovou, jako takový alibi, jo, prostě směje se vážností, ale ta zůstává vážností. A dokonce se mě jako chvíli zdálo, zatímco komik se směje tomu, co je bezvýznamné, co není vážné. A v tom je jako v tom je mnohem jako větší lehkost, nebo je v tom, řekla bych, nějaký je v tom skutečně jako zbavení se té vážnosti, nebo tam teprve je jako nějaký silný jako úkrok od sebe, od toho soudu vlastně. A zdá se mi, že u té ironie, že ona jako nějakým způsobem příbuzná, převrácená se vědětostí.
protože je prostě, bere se prostě vážně. A v té sebeřitosti, což je taky nějaký typ, jako, jo, to jsem měla o té jakoby, sebedestrukci úplné, jako, tam taky, jako, sice, jako, může vést k tomu, že se, jako, lituji, ale vlastně se, jako, předvádím, jako, svou trapnost, ale předvádím ji, vlastně, abych se mohla uvnitř litovat, tak je to taky, jako, nějaké falešné, jako, vzdání se té vážnosti. Ale to jsou takové přibližné myšlenky k tomu, nedovedu to nějak vůbec jako systematicky. Je, vlastně ta sebelítost taky nějaké nezvládnuté uznání sebe sama jako tragické. No to jako nezvládnuté podle mě spíš to jako vzdání se sebe sama, no, že já jako chci říct, že jsem prostě jako selhala, ale vlastně se nevzdávám jako by té svojí vážnosti. Jako lituju se v tomto selhání, ale zůstávám pro sebe stále vážně. Zatímco jako ten pomyslný smích, ten prostě se té vážnosti vzdává. Děkuji ještě jednou.